I'm one of the realest niggas in this shit, man. I got them all. I'm the realest nigga in it. You already know. Got trap of the year four times in a row. Jsem rád, že jsme ukázali, jak jsme silnej tým. Tady hlavně kluci, vole, japonečtí, ty vole. A další důležitá věc, doufám, že uděláme tady na vynách. Can get about 50 in the Hummer. The birds fly down south to Georgia for the summer. Money holds cars closed. Coke prices up and down like six folds. Just cause I'm flying like a helicopter. The federal is on my tail. Vyšívá ostrou jehlou, to je to jeho styl hry. Ladislav jenom potvrdil to, co jsem říkal v úvodu. On, když to řekl trošku s nadsázkou, tak nebere za jas. Let me talk to him.